Když jsem byla malá, občas jsem si představovala, jaké by to bylo mít starší sestru. Sestru, která by mě vždycky aspoň o dlaň přesahovala. Jednou dopoledne, přestože do termínu zbývalo mnoho času a máma se na porod zatím nechystala, jí praskla plodová voda. Dám ti teď něco bílého. Co zůstane bílé, i když se zašpiní?